Zámecký park hostil tradiční Jízdárna Fest, letos už 7. ročník hudebního festivalu. Jako každý rok parádní akce, 7. ročník. Pro mě je důležité, že to je rodinný festival, že tady najdou to, co chtějí každá generace, od nejmladších po střední i pro starší generaci. A čeho si strašně cením, je to, že do toho organizátoři šli každý rok, i v době covidu, kdy těch akcí skoro žádné nebyly. Takže moc jim děkuju za to. Pekař, Mňága až Dorp, Visací zámek nebo 100 zvířat. Takový byl letošní line-up. Organizátoři ohlásili pauzu a minimálně příští rok Jízdárna Fest chystat nebudou. Co bude pak, se teprve rozhodnou.